Čauky, vítám vás u dalšího dílu a dneska se budeme bavit o tom, abyste si nenechávali disrespekt od nikoho. Poslouchejte, kdokoliv se vás bude snažit jakoby potopit dolů, jo? Hodně lidí za váš život se to bude snažit udělat a je důležitý, aby se jim to nepovedlo a aby se to k vám nedostalo prostě k tomu srdci, abyste se to tak nebrali a také to celkově. Nikdy si nenechávejte disrespekt od kohokoliv, ať už je to vaše máma, váš táta, váš bratr, vaše ségra, učitelky, nikdo. Nikdy si nic nenechávejte, jo? Ať už prostě vám řeknou cokoliv. Nebojte se něco říct zpátky, sakra. Prostě ty mluvíš ke mně takhle, tak já k tobě budu mluvit stejně a ještě klidně hůř, protože jak si vůbec můžeš myslet, že ty mi tohle můžeš říct? Jak si to vůbec můžeš dovolit ke mně takhle mluvit? Ukažte jim, že takhle k vám mluvit absolutně nemůžou a že si tohle vůbec nemůžou dovolit. A nebojte se toho, že to je nějaký vyšší postavený třeba člověk, nebo že je to váš rodič a že byste k němu měli mít respekt. Ano, měli byste k němu mít respekt, ale to samý by měli mít oni k vám, ať už je to kdokoliv. Neznamená to, že jsi dospělej a že jsi třeba nějak výš postavený nebo cokoliv, že ti to dává právo disrespektovat někoho, kdo není na stejné pozici. Nebo někoho, kdo je mladší. Vždycky řekněte něco zpátky. Vždycky. Nikdy si tohle nenechejte. Nikdy jako, když vám něco řekne nějaká učitelka, mluví na vás prostě úplně jako blbě a ať už i kdyby to nebylo nic extra přehnaného, nikdy nemlčte a nekejvejte hlavou. Nikdy u nikoho. Mluvte zpátky, ať už je to cokoliv. Samozřejmě neříkám vám, abyste hned učitelce řekli, že je to zasraná kráva, ale mluvte zpátky. Nechci vidět to, že někdo někomu říká, i když je to nějaká prostě kdokoliv, ať už to je kdokoliv, nechci vidět, že vám někdo takhle na vás mluví a že vás někdo prostě disrespektuje nebo že na vás prostě mluví tak jako blbě. Nechci vidět to, že kejvete hlavou jenom protože se bojíte něco říct, nebo protože nevíte co, nebo protože se bojíte, že si to nemůžete dovolit, že co by kdyby, ne. Prostě ne. Oni si myslí, že vás můžou disrespektovat, tak jim dejte ten disrespekt zpátky. Není tady žádný rozdíl. Není. Prostě pokud ty lidi si myslí, že je v pohodě, aby oni vás disrespektovali, ukažte jim, že jim to prostě uděláte zpátky. Nikdy nemůžete mlčet, protože mlčení znamená, že prostě oni si budou myslet, že si můžou k vám tohle dovolit. Musíte jim ukázat, že si tohle prostě k vám absolutně nemůžou dovolit, ať už je to kdokoliv. Nebojte se prostě tý mámě promluvit zpátky, nebo tomu tátovi, nebo učitelce, učiteli, nevím. Nebojte se, protože tímhle jim ukážete, že si tohle k vám absolutně nemůžou dovolit, což nemůžou. Prostě pokud vás jen tak někdo disrespektuje, mluví na vás prostě tak, jak by na vás mluvit normálně neměl, necítíte z něho respekt a prostě vám to nepřijde v pohodě, to jak na vás kdokoliv mluví, mluvte na něj zpátky. Buď stejně, nebo klidně trošku hůř, je to jedno. Ale nikdy prostě jako si nic nenechejte. Vždycky jim dejte nějaký komentář zpátky. Nemáte se prostě vůbec čeho bát. Jako nejhorší je si to prostě nechat a cítit se pak, že jste se za sebe nepostavili, protože nikdo se za vás v životě nepostaví. Vy se musíte postavit sami za sebe. Nikdo jiný se za vás nepostaví. Vy se vždycky musíte postavit jenom sami za sebe, protože nikdo nebude jakoby vždycky stát a říkat, jo, ona má pravdu, prostě no, tohle se nestalo. Ne, musíte vždycky se postavit vy sami za sebe. A to je to nejdůležitější, abyste to prostě uměli a abyste se toho nebáli v jakýkoliv situaci. Vím, že se třeba někdy prostě můžete bát, protože si nechcete dovolit třeba nějaký disrespekt, jak říkám, k učiteli nebo takhle, ale věřte mi, že se budete cítit 100krát líp, když něco řeknete zpátky, ať už je to cokoliv. Vaše sebevědomí se zvedne o tolik na tolik, jenom protože jste řekli něco nazpátek. Můžete to klidně vyzkoušet, pokud vám to nebude vyhovovat, v pohodě, vaše věc. Ale já se cítím teda 100krát líp, když se za sebe jakkoliv zastanu a moje sebevědomí je odtud potuď. Jo, zkuste si to. Když prostě na vás někdo bude mluvit blbě, něco si k vám bude dovolovat, ať už cokoliv, i kdyby to byla malá věc, i kdyby to byla velká věc. Vždycky, když cokoliv si na vás někdo dovolí říct třeba blbě nebo cokoliv,
je jedno co, prostě co se vám prostě nelíbí už a už vám přijde prostě trošičku jako že to se mi nelíbí, to se mi prostě moc nelíbilo, vždycky něco řekni zpátky a o co, že tvoje sebevědomí bude tady. A jestli ne, dobře, ale teda moje sebevědomí bylo zatím vždycky vyšší, když jsem se za sebe jakkoliv postavila. Čím víc já jsem se za sebe postavila, tím větší jsem měla sebevědomí. A dělá to hodně, pokud vykejvete a nic neřeknete, anebo pokud prostě mluvíte zpátky jakkoliv. Vám tu chvíli, vy si třeba neřeknete, že to je tak moc důležitý se za sebe postavit. Prostě radši si řeknete, no budu kejvat, nechám to prostě bejt a budu prostě dělat, že nic. Ale potom vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak vy si to takhle jakoby necháváte. A vlastně si necháváte, dejme tomu, srát na hlavu a prostě nic neříct zpátky, jako kdybyste si to nechávali, ano, máte pravdu. Nemáte. Ukažte jim, že prostě nemají pravdu, že si tohle nemůžou dovolit, ať už je to prostě kdokoliv. Takže tak, já velice pospíchám, takže to bylo hrozně moc rychlý, ale tohle fakt jako, dneska mi to šlo, dneska jsem si jako klidně bych tady rozpovídala víc, ale bohužel prostě nestíhám, ani nevím, jestli to prostě jako stíhám teď jako vlak, takže, ale chtěla jsem tohle fakt rychle podotknout a jsem ráda, že jsem se tak rychle rozmluvila, ale bohužel nemůžu pokračovat dál. Přísám vám, nějaký díly budou prostě kratší, ale nějaký díly budou delší, takže teďka prostě byly kratší díly, ale příště třeba vám to vynahradím a dám delší díl. Ale myslím si, že je možná i lepší, když je takhle třeba kratší díl, abyste se pak podívali na víc dílů, aby to pro vás nebylo tak dlouhý, protože ne každýho se baví koukat na 40 minut toho, jak někdo mluví. Já si myslím, že možná i ty kratší videa jsou lepší. Napište mi, co si o tom myslíte vy, jestli byste třeba preferovali delší takovýhle povídací videa, anebo takhle třeba nějaký kratší, třeba 15 minut. Normálně mi napište váš názor a vždycky se za sebe zastaňte. Love you. Pamatujte si to. Update, jsem na nádraží, vůbec nevím, jestli mě slyšíte, podle mě slyšíte fakt na nic. Ty vole. Každopádně ten vlak jsem nestihla na vteřinu, díky tomu videu vlastně, ale jakoby lituju toho zároveň, ale zároveň ne, protože jsem fakt ráda, že jsem natočila takový video, protože jsem se jakoby strašně rychle rozpovídala za strašně malou chvíli, ale jenom na chvilku, bohužel. Ani nevím, na jak dlouho to bylo, podle mě tam to bude třeba 9 minut, doufám, že to bude trošku víc. Ale no, takže jsem to nestihla. Já jsem doslova jakoby šla do výtahu a já jsem stoupla jednou nohou z výtahu, přesně jsem vystoupila a ten vlak odjížděl. To bylo na vteřiny, kdybych vyšla o vteřinu dřív, o 2, tak to stíhám. Takže teď jedu dalším vlakem. České dráhy. No nic, tohle byl hrozně random update. Promiň, Pavlíku, že jsem nestihla první vlak.